A Beníka taky kouká. Dívej. Ona prská. Co to je, Benny, vy? Beníko, co tam je? Neukousni hlavou, Beňa. No nepřícelé, víš. Nemůže jí kousnout, Strejdo? Želva jí může kousnout, viď? Beňa ji může kousnout. Strejdo, prosím tě, do koho pokouše než toto? Já myslím, že nikdo. Ne, jo? Králík není tak agresivní. To je zvědavá, no. Myslíš, že jí nic neudělá si vzájemně? Já bych nerada ještě lezla k doktorovi dneska. Ta v tu ránu sková hlavu. Beně, kouká. Beňo, co to je? Benínko, ty brďo. Benny, máš novou hračku? Normálně na rušitel, vy. Už se řekne, že želva chodí pomalu. To je zvěřina. Ta maže, viď? Ta myglí dost rychle. To je sportovec. Jde ti na záchod, Benny. Jde ti želva na záchod. Jde ti na záchod. Kde je želvička, Benny, vy? To tamhle je. No schod nevyleze naštěstí. No doufám. Nemusí jít všude. Tam neleze jít dovnitř. To by nevadilo. Beňa tam neleze tam A dovnitř. co ty díry by mohla vysvět? Ale Beňák čumí, ne? No ty díry by klidně mohla vysvět. A želva se vrací. No není ta hračka, jako byla předtím na baterky, Benny, víš? To je zvířátko. Vlezla ti za pelíšek, vy? Vlezla ti za pelíšek. Ale to dobrý, ty žereš zelený, u nás zažere maso. Nebudete si konkurovat. No.